podle toho návrhu, který ještě bude projednávat vláda, předpokládáme, že bychom to řešili tak, že od pololetí by stouply platby státu za státní pojištěnce tak, aby v průběhu toho druhého pololetí celkově byly navýšeny příjmy zdravotního pojištění o 2 miliardy a zároveň ve stejné legislativní normě bude přesně určeno, jakým způsobem tyto finance budou transferovány do nemocnic. Naše představa je taková, že bychom to chtěli udělat ve dvou krocích, aby nemocnice ty finance dostaly rychle. Ta první polovina té sumy by byla hned v měsíci červenci, ta druhá potom někdy v říjnu